Ty kráso. No hele, já tady budu mít asi dost nepopulární názor, ale jo, někdo... Prosím, ať neřekne centristický názor, prosím, jestli to tam dáš, já toho video vypínám a dávám ti permu. Kdo to musí říct? Tahle ta videohra odstartovala celou tu vůk lavinu. Od té doby, co vyšla, tak do každého hry už museli narvat geje. Ale vždyť ty lesby jsou sexy. Yes, kámo, yes. Je pravda, že ty baby tam jsou jako neuvěřitelně pěkný. Ale potom v dalších dílech, tak už je to jenom vogue, protože to už není sexy. OK, tak, ty mi tady ještě píše, že to, jak se v tom prequelu oblizovaly ty dvě šestnáctky, takže to taky ušlo. Ale hele, já si zatím fakt jako stojím, že Life is Strange zrujnovalo západní herní průmysl. OK, tak Svák a ty my jdeme na debakl, kde mi vysvětlíte, kolik těch genderů vlastně je.